Vznik a historie státu. Hlavní tvůrci Jugoslávie ji viděli jako národní stát, i když tento národ zatím ještě nevznikl. Jehož existenci ukončily krvavé bratrovražedné války. Rozdíly mezi národy byly tak zásadní, že jejich integrace nebyla možná. V té době byly národní identity Srbů, Chorvatů a Slovinců již zcela pevně sformované. Jugoslávie, pohled z druhé strany. V sobotu v 21:45 na CS History.